Čarodějnický sled na Mimoňském koupališti. Ani letos neporušila Mimoň svou tradici, a tak poslední dubnový den se k nám na Mimoňské koupaliště slétly malé i velké čarodějnice ze všech koutů. Než se zapálila vatra, tak se soutěžilo, nechybělo ani vyhlášení nejhezčího kostýmu, nejlepšího tanečníka a nejlepšího robota. Ano, slyšíte dobře, robota. Celé odpoledne bylo totiž v režii Tria The Robotic Man Show. Rok se s rokem sešel a opět na našem mimoňském koupališti se slétly čarodějnice. Kolem nás je spoustu malých čarodějnic, tak co si kultura pro ty nejmenší připravila? Tak pro ty nejmenší jsme si připravili soutěže, takže děti soutěžili na 6 stanovištích, vyplňovali kartičky a potom vlastně na závěr všichni ty svoje vyplněné kartičky odevzdali do klobouku, ze kterého náš pan moderátor vylosuje 5 výherců. Ceny jsme připravili takové, že jsme se domluvili s panem Špačkem, který tady provozuje Mimoňské koupaliště, že pro ty děti, pro těch 5 výherců vyrobí burgříky. Speciálně jenom pro ně? Ano. Ty jo, tak to bude výborný. Nicméně, zmiňovala jsi 6 soutěží, jaké to byly? Tak děti skákali v pytlích, potom určovali, v jakém obydlí bydlí zvířátka, stříleli lukem na plechovky, nosili na lžíci pingpongový míček z bodu A do bodu B. A to je asi všechno. Co bylo pro děti tak nejtěžší, zaregistrovali jste? No, abych řekla pravdu, nemám tušení, protože jsem seděla na tom startu, takže jsem opravdu ze všech sil vypisovala startovací kartičky, takže jsem nestihla jako registrovat, kde mají děti největší problém v těch soutěžích. My jsme zmiňovali, že letos byla opravdu velká účast, co se týče soutěží, takže kolik dětí se do soutěží pustilo? No, pustilo se 108 dětí, máme vydaných 108 kartiček, s tím, že vlastně ty soutěže probíhaly hodinku, protože teď už zase nám začínal další program, takže jsme museli ty soutěže už jakože ukončit. Co tedy čeká na nás dál, nebo respektive pro děti? No, samozřejmě pro děti čekají 2 malé ohýnky a velká vatra. Musím zmínit, že vatru, ohýnky, klacky na opékání buštíku, to všechno zajistilo zahradnictví Mijana. A teďko vlastně je program do 7:30 určený pro děti a připravil nám ho, je to robotic show. A jsou to pánové, kteří u nás poprvé byli na plese jako kulturní program, a protože se nám s nimi prostě ta spolupráce velmi líbila, tak jsme je oslovili i na ty čarodějnice, takže oni nám vlastně zajišťují ten celovečerní program. Přátelé, to tady paráda, kdo není tady, tak udělal velkou chybu, Anetko. Ahoj Martine, prosím tě. Ty tady máš s sebou ještě 2 kluky, vy nás celým dnešním pálením čarodějnic vlastně provázíte. Můžete se nám představit jako trio? Já tě, Anetku, zdravím, i tebe, Martine. A samozřejmě mám tady Jacoba, to je můj kolega přes hudbu. A mám tady Adama Raje. A ten v podstatě zase tady bude mít za chvilku vystoupení se mnou. To Electric Boogie a The Robotic Man se jmenujeme. A ve finále dvojnásobný mistr světa v tomhle tanečním stylu. Tak doufám, že se Anetko připojíš k tomu tanci. Určitě, určitě. Kluci, co jste si pro nás připravili? Co už jste vlastně tady odehráli, odsoutěžili? Tak tady vlastně v té Mimoni, kromě té vatry, která je naprosto úžasná, fakt se jim povedla, tak je tady plno soutěží. My jsme tady přišli a tady byla lukostřelba a přenášeli nějaký míčky, tohle všechno super. Ale byla tady samozřejmě klasicky jako nejlepší maska. A to se asi natáčeli, protože to byly opravdu krásné masky. Samozřejmě byl tady i facepainting, tak jsme rovnou udělali soutěž s nějakýma maskama, to bylo taky velice hezký. Takže ve finále musím říct, že tady v té Mimoni je velice dobrá atmosféra a fajn lidi, což je super. Koukala, že tu spoustu stánků, tam jsou také nějaké nabídky pro děti, můžeš něco zmínit? Máme malování na obličej, cukrovou vatu, perníčky, perníková srdce a vlastně máme ještě taky bodysorbing, to vlastně děti v těch koulích velkých nafouknutých můžou jakoby soutěžit. To byl tedy program pro děti. Co čeká pro dospělé? No, pro dospělé zase máme hodně dobrého piva, hodně dobrého jídla a samozřejmě hudbu.